Chlapi, pojďme otevřít k diskuzi první velký téma, to je dopingová kauza v Hradci, která už se posunula, protože Graham McCormack už zná svůj rozsudek od Národního rozhodčího soudu pro sport. Dostal 10 měsíců, musí vrátit medaily. U dalších dvou hráčů, kteří byli v dubnu taky pozitivně testovaní, u Klímy a Štohanzla se na verdikt zatím ještě čeká, ale dá se očekávat, že bude asi podobné jako u McCormacka. Každopádně tohle rozhodnutí zatím je nepravomocný a s největší pravděpodobností se antidopingový výbor odvolá. Každopádně, co ty, Pavle, říkáš na tenhle verdikt? Je za tebe 10 měsíců pro McCormacka v pohodě? Tak já myslím, že teď tady, v tuhle tu chvíli, by nepřísluší se k tomu úplně nějak vyjadřovat, protože ta kauza není uzavřená. Ještě to bude mít nějaký doběh, vývoj. A jak zaznělo, že jako může tam následovat to odvolání antidopingového výboru a to zase tu kauzu že rozběhne a může to dostat jiný zase rozměr. Jo. Takže my to samozřejmě řešíme na úrovni APK, sledujeme to, ale teď bych se k tomu víc nevyjadřoval. Jirko, za tebe 10 měsíců pro McCormacka, je to v pohodě? Já samozřejmě o té kauze úplně vím jenom z veřejně dostupných zdrojů, takže... To mi taky, Jirko, takže... Těžko jako k tomu, já nevím, co měli nebo neměli. Měli nějaký podpůrný prostředek údajně léčivého účinku, který podporuje rychlou regeneraci a srdce. Co to může být, to nevím, ale těch 10 měsíců se mi zdá, jako že aby to vypadalo jako ty už to nedělejte prostě a dejte si na to bacha, konzultujte to s doktorama v klubu, než si něco sami vemete, protože údajně si to vzali oni sami bez vědomí jako týmovýho doktora, tak si myslím, že těch 10 měsíců je přiměřený. Přišli v podstatě o půlku letošní sezóny a ale jak říkal Pavel, může se stát, že ta antidopingová komise se odvolá a můžou dostat i ty 2 roky. Za mě 10 měsíců je OK. Prostě, myslíš si, že by měl být potrestaný i klub? Nevím, to je strašně těžká otázka. No. Ono samozřejmě ten klub zodpovídá za ty hráče a měl by řešit s těmi hráči, prostě, co si berou a tak dále, obzvlášť v dnešní době, kdy to testování je. Ale nevím, ono je to všude ve světě, když na něco někdo přijde, tak jsou hned 2 roky a nikdo se na nic jako relativně neptá. Tahle kauza trvala si myslím strašně dlouho, že ani v Hradci nevěděli pomalu, co, kdy a jak z toho jako nastane. To znamená i pro ty hráče strašně těžký, že to, já nevím, celkově na mě to připadá takové strašně, nechci říct pofidérní, ale že jako kdyby nevěděli, jako jak to uchopit. Teď z toho udělali nějakých 10 měsíců, odebraná medaile. Nevím, škoda, samozřejmě nic příjemného pro ty hráče, ale zase my teď se nerozvíme, jestli věděli, co berou a prostě chtěli nějakým způsobem být lepší nebo něco, těžko říct. Jo. Já si pamatuju teď na zážitek, když jsme hráli playoff semifinále NHL a... Kdo si to píchal tam, povíš? No, to nebylo testování v playoff, jo, teď beru. Během sezóny normálně bylo a v playoff nebylo. Takže během sezóny normálně chodili komisaři, ale v playoff jste věděli, že nepřijdou? Tak a v playoff ještě podle pravidel nebylo testování. To znamená, že a myslím, po té sezóně to začalo i v playoff. Takže my jsme hráli z LA v semifinále NHL a teď ty s těma hráčima proti tomu týmu hraješ 6x v sezóně, dejme tomu. To znamená, víš, jak ty bruslíš, vidím, jak ty bruslíš, jak rychlej jsi. Jo, a teď Píša tak rychle není, teda nemusíš se bát. A ty jsi taky nebo zrovna nejrychlejší, tak co tady rovněž je. A teď přišlo to play, jo, hráli z LA, takže už jsi jako fakt unavený, jako, jo, jsi jako sedřený a teď najednou vidíš ty borce z LA, jak prostě jenom lítají. Si řekneš, to přece jako, to není možný. Jo, to znamená, že nakonec jsme to prohráli 4-1, ale jo, taky jako člověk se jako nad tím pozastaví, jako, co to je, protože to jako není normální, ale jenom abych to nějak uzavřel. Prostě to, že je to testování je dobře, jo, i v tom playoff. Jo, to znamená, že v tom Hradci nikdo neví, jestli ti kluci prostě věděli, co berou nebo ne. Těžko, necháme se překvapit, ještě to asi bude mít nějaký vývoj. No.